to má nějaký jako psychologický přesah, nebo... No, má jako úplně komplet. Jako to menu je konstruovaný, aby mělo maximální psychologický přesah na člověka, co může. Třeba s tou okurkou, že to má 3 až 5 ingrediencí nebo něco takového, opět to má jako okurka, že jo. No a proč se o tom chcem bavit? No, protože to stojí za starou belu a lidi tomu hrozně propadají a samozřejmě tohle téma jakoby naráží do víc jakoby témat, jako třeba ultra zpracovaný třeba jídlo. Závislost na chuti a textuře si můžeš vypěstovat, to mi přišlo hodně zajímavý. Tak jo, vítá vás tady Dan a Petr u dalšího dílu našeho podcastu. Ahoj. Dneska si probereme fast foodama, takže různý burgeríky, donery a podobné dobroty. Zásadní otázka asi je, proč 2 lidi s naší rozlohou nebo objemem chtějí mluvit o fast foodu. Jo. Prostorovým zevzřením. Jo, prostorově objemný. Jo, takže... No, tak vlastně to může být výhoda, ne, z tohohle úhlu pohledu, protože evidentně s tím máme hodně zkušeností. Jo, takhle, no asi jo, no. Tak já nevím, no, mě to chutná, je to blbý. No teďka už tolik ne, jakoby, ale minimálně než jsem to proštudoval dopodrobná, tak yes. No, tak asi pojďme říct, jak často se stravujeme v fast foodech, jak jsme jako k tomuhle tématu přišli a proč nás vlastně jako trápí a chceme se o něm bavit. Tak já si můžu klidně začít sám za sebe. Pracujeme blízko velkého obchodního centra, kam chodíme jako pravidelně na oběd, takže moje převážná většina obědů v pracovní dny je prostě v nějakém takovémhle biznise. Primárně asi mekáč, ale postupně mě baví zkoušet všechno ostatní, protože si jídlo rád užívám, tak jako testuju. Vždycky se objeví něco nového. Takže tak nějak jako všeobecný přehled asi mám, no. Řekněme, že třeba 3-4 obědy týdně ve fast foodu asi jako zvládnu. 3-4 obědy denně ve fast foodu? Týdně. Jsem si říkal, že jsem si žil denně. Já jsem to možná řekl blbě, nevím. No, každopádně teda z mýho pohledu je to vlastně de facto úplně stejný a já se tomu teda snažím vyhýbat, jak to jenom jde. Stejně prostě nevím, no, 3x, 4x za měsíc asi se stane, že chálu v nějaké jakýhle instituci. Když teďka poslední měsíce to bylo v průměru asi 2x, že se mi to podařilo docela schodit, snažím se vybírat se jako jiný chálky, nevím, jestli je to úplně něco jako lepší. No, ale masový Panzerfaust v podobě Durumu asi vede úplně nejvíc teda za mě. No, každopádně teda jakoby, jak jsme na tom my jako Češi, tak alespoň několikrát za měsíc zavítají do restaurace či bystra s rychlým občerstvením 3 z 10 Čechů. No, což je relativně jako hodně na to, že tady máme 60% obyvatelstva, který žije na pokraji nějaký jako chudoby. Teďka na to zase vyšel nějaký článek, takže tam uváděli, že je to 60 jakoby procent. Je to braný tak, že 60% obyvatelstva vlastně zapadá do aspoň do jedné z těch kategorií, které určují to, jestli seš na pokraji chudoby nebo ne. Tak mi to přijde docela vysoký číslo tady z toho hlediska, že na to, jak ty fast foody extrémně podražily. Od doby, co McDonald's smaží cheeseburgery na másle, tak jsou na 42 korunách za cheese. No, tak tady z toho hlediska mě to jako zaujalo. No, každopádně teda lidi ve věku 15 až 34 let, tak ten podíl je tam 53%, jo, na té návštěvnosti. No, 45 let starší 45 let, tak vlastně je to 14% případů. A jo, jednou za měsíc, že teda jako zajde průměrně 17% dotázaných. No, a 43% lidí uvedlo, že se v těchto zařízeních stravujeme méně často než jednou za měsíc. No, tak to mi přišlo docela zajímavý. Pak teda, že proč vlastně tam ty lidi chodějí, tak oběd vede úplně nejvíc 56%. Což je hlavní takový důvod, proč já jsem o to couvnul, protože mě teda zrovna, aby hlavní jídlo mýho dne byl jako fast food, tak tomu jsem se chtěl jako vyhnout. Jakože mi to přijde jaký, že... Tak ono obecně vyhnout se fast foodu je asi ta nejlepší možná varianta.
když jako máš tu možnost, blbý je, že když jsi prostě zapřežený někde v práci a máš hodně co dělat, všichni teďka cílejí na to, aby měli co nejlepší performance, že jo, tak prostě to rychlé jídlo, který si koupíš a jdeš a jsi za půl hodiny vyřešený, je nejpřijatelnější cesta, no. Takže ano, máš pravdu, za mě je to jako taky blbá varianta, ale furt, pokud chceš být nějakým způsobem výkonný, tak je to asi to nejúspornější, co můžeš jako si vybrat, no. Minimálně z pohledu času teda. Jo, OK, no. K času dojdeme jako takovýmu, ten je samozřejmě důležitý jako faktor, že jo. After all je to prostě fast food. Každopádně oběd byl první, svačiny a nejrůznější pochoutky byly druhý a večeře až na třetím místě a čtvrtý jsou snídaně, takže nejméně tam chodí lidi snídat. No. Důvody návštěvy fast foodu, spontánní zastavení 43%. Jakože jdeš okolo, vidíš to, tak prostě jdeš a vlezeš tam. Dostaneš na něco chuť a jdeš si to koupit prostě, no. Jo, potom rychlej servis, 42%, je hned druhý. Jsem teda očekával spíš, že rychlej servis by byl jakoby první a jakoby z logického hlediska to dává smysl, ale jak už jsme si řekli v jiném díle, jsme lidi, nejsme úplně logicky založený jako živočichové, takže je to jaký to je. A zajímavý bylo, že bezkontaktní objednávání uvádí 12% respondentů ve věku 15 až 34 let. Takže tady máš z těch lidí, co navštěvují fast food, z těch dotázaných, tak máš 12% lidí, kteří tam jdou kvůli tomu, že jsou si schopní objednat u toho automatu, že nemusí za obsluhou. Jo, to mimochodem jsem četl taky a to mi přijde fascinující. Ale to možná, protože jsem nastavený trochu jiným způsobem, no. K tomu se asi dostaneme jako později, jaký to má sociální vliv na lidi, no. Jo. Jinak vnímání negativních vlivů fast foodu, jo, tak 84% dotázaných poznamenalo, že si uvědomuje, že stravování ve fast foodech má jistá negativa. U mladších respondentů 15 až 34 let to bylo dokonce 96%. Takže my vlastně víme, že to stojí za starou belu a vlastně tam jakoby vlezem. No. Je to rychlý? Nebo proč, jako jo? Tak proč je to rychlý, proč je to dobrý? No, protože je to nějaký, řekněme, jako kult. A je to nejvíc dostupný asi, no. No, dobrý to asi není. To jo, tak tady bych si dovolil nesouhlasit. Na některé ty věci jako vyloženě chutnají. Ale takhle, pojďme si říct, o čem se jako budeme bavit nejdřív, jo. A když se budeme bavit o fast foodech, tak asi v rámci naší diskuze do toho zahrneme i trochu širší spektrum věcí, než jenom ty klasické, který si člověk představí, jako je Mekáč, KFko, Burger King. Co ještě? Já bych tam právě chtěl vsunout i třeba ten kebab zmíněný. Jo. A klidně asi nějakou jako rychlou pizzu s dovážkou, to podle mě je stejný způsob. Ne, na tu jako čekáš relativně jako dlouho, ale je tam Bageterie Boulevard, jo, Burger King, Pizza Hut, Subway, KFC, McDonald's. Tam jde vlastně o to, že všechny tady ti nabídnou to jídlo třeba do 15 minut. No, stejně tak s tím kebabem a podobně, pak nějaký takový ty rychlý občerstvení, nejlíp v nějakém food trucku, kde má frajer vyfocený všechny jídla, z nějaký stokový fotky prostě, kterou tam fláknul. Ještě možná nějaká Asie by tam taky mohla spadnout. Nudle. No, hodně teoreticky asi, ale jo. No. No a proč se o tom chcem bavit? No, protože to stojí za starou belu a lidi tomu hrozně propadají a samozřejmě tohle téma jakoby naráží do víc jakoby témat, jako třeba ultra zpracovaný třeba jídlo. No, to, že to jídlo, který oni vlastně ti prodávají, tak je vysoce jakoby návykový, je schopný ti rozebrat nějaký jako věci v mozku, což je taky jako fascinující samo o sobě. Za mě asi úplně nejvíc. Baví to hledisko té psychologie, tak to je tady hrozně jakoby důležitý, protože oni samozřejmě vědí, jak ti to mají prodat, jaký tomu mají dát jako marketing, jak to jídlo má mít jakoby strukturu a jako vlastnost, že jo, to se dostáváme do toho, že se to přelejvá do toho ultra zpracovaného jako jídla, že jo, kam teda patří mimo jiný i třeba párky a takovýhle pochutiny, dobroty, po případě nějaký mražený jako vychytávky, že jo, nugetky prostě z Teska si koupíš, že jo, za pár bočí, doma si to uděláš hezky ve fritéze, mňam, vomáčky, taky velký zlo.
a to jídlo je přepálený v mnoha ohledech. Sůl, éčka, Tuky určitě. No. tuky, cukry a tady ty věci. No, tím se dostáváme k nějakým výživovým hodnotám, který se zbaví mě, protože přesto, jak vypadám, tak mě tyhle věci dost zajímají a zároveň se snažím nějakým způsobem si hlídat, co do sebe dávám, protože vím, že z toho moje tělo nějakým způsobem bude fungovat. Takže se snažím zjišťovat, jak věci jsou složené, co obsahují a co na mě má jaký vliv. Tak to je zase moje takový základní hledisko, proč se o tom vlastně chci bavit, protože ty věci jsou nastavené nějakým způsobem a samozřejmě pokud by člověk se chtěl stravovat jenom tímhle způsobem, tak je to dlouhodobě neudržitelný, protože ti spousta věcí bude chybět, ale k tomu se dostaneme v nějakých větších detailech asi. Jo, no, já bych to asi, kdybych to měl něčem skranout, tak to jídlo je taková jako pasta, která tě jenom zaflákne, vlastně tomu tělu za stolik nedá. Ale já v jednom článku, který jsem četl, možná to mám někde poznamenaný, tak tam někdo zmínil, že takový pěkný jako přirovnání, že vlastně jídlo v mekáči je rychlá energie, což je za mě úplně krásně výstižný, to, co ti to dá. Protože ty tam dojdeš, najíš se, zase máš pocit, že jsi jako zaplněnej, že si to jídlo nějakým způsobem třeba užil, pokud ti teda chutná, mě třeba chutná některý, tak se prostě najet, máš energii a jdeš zase jako něco dělat. Ale co tam jakoby chybí z tohohle úhlu pohledu jsou právě ty mikroživiny, jako minerály, vitamíny a tady ty věci, které tam nejsou právě díky tomu, o čem jsi mluvil, a to je to ultraspracování nebo superspracování, nebo jak se to jmenuje. U těch potravin, které jsou prostě průmyslově zpracované do nějakého jako polotovaru, který se potom samozřejmě jednodušeji deliveruje, rozváží po celé země kouli a případně uchovává a tak podobně. No. No a ten problém, který jakoby já vidím, co se týče té chuti, tak je hrozně zajímavý. Já jsem třeba přestal solit de facto a odboural jsem co nejvíc jako cukru. Ne, že bych nežral sladký a žeru ho podstatně míň. A pak je zajímavý sledovat, když přijdeš do toho fast foodu a dáš si třeba hranolky. A teďka úplně cítíš, jako, jak je to nepříjemný, až že to je jako přesolený, jako extrémně. Proto třeba, když jdem do Burger Kingu, tak já si tam hranolky, že ho nedávám. Jo, si dávám ty mřížky. Protože pořád je to teda asi fekal jako strašný, ale je to pro mě zkousnutelný kvůli tomu, že to není tak solený. Třeba jako hranolky v mekáči, tak já je jako sežeru, ale je to až jako na hranici toho, že to je jako nepříjemný. Viděl jsi, že si v mekáči můžeš objednat extra porci soli na hranolky? Kámo, to je strašný. To mi přišlo taky fascinující, když jsem to četl. Hele, my tady máme nějakou českou pohádku Sůl nad zlato a je jako zajímavý, že dřív, kdysi dávno, tak ono té sole jako by bylo fakt málo a byla fakt drahá. Proto pohádka Sůl nad zlato. Každopádně princip byl takovej, že dřív z toho vzniklo špetka soli, protože dřív se solilo fakt jakoby minimálně, jako to byla tak drahá ingredience, že nebylo možné ani jako solit ve velkým, tak lidi prostě nesolili, že jo. A jako samozřejmě tím, jak šel čas, ta sůl se stala víc jako dostupnou záležitostí, tak teďka je vlastně všecko jakoby přesolený pro to, co to tělo jakoby by potřebovalo. No pojďme si asi říct obecně, že sůl je jako velký téma, který tohle nějakým způsobem propojuje všechny tady ty velký řetězce, nebo asi ne všechny, ale většinu z nich. Možná nějaký jakoby data, které jsou zajímavé, tak podle Světové zdravotní organizace je doporučená dávka soli na den pro dospělého člověka 2 gramy a maximální 5 gramů. No, tak... Přičemž těch 5 gramů je 1 čajová lžička pro představu. No, a teď si vem, kolik je v těch hranolkách z meka. Jo, tak to ti můžu říct asi přesně. Střední hranolky mají zhruba 600 mg soli. Takže je to... O kolik to překračuje? Nepřekračuje. Jde o to, nebo ta sůl jako ve všech těch věcech a samotné hranolky mají teda jakoby, řekněme, třeba čtvrtinu denní. Mají čtvrtinu denní dávky, no, ale jakoby na tom menu to velmi snadno jakoby překročíš, nebo se minimálně dostaneš jo, do toho, že spotřebuješ tu já jsem to řekl blbě. Spotřebuješ valnou část té doporučené dávky té soli jenom na tom jídlu z toho mekáče, takže když by si pak dal jako
něco dalšího ten den, což si dáš a v tom bude ta sůl taky, protože si můžeš dát, já nevím, sůl je skoro ve všem, že jo, párky, cokoliv. No, hlavně ještě teda nutno říct, že sůl je nativně i v čerstvých potravinách, který normálně sníš. Je jich tam samozřejmě zlomek, oproti tady těm super zpracovaným potravinám, ale je tam taky. A tady ty 2 gramy nebo 2 až 5 gramů, což je doporučená dávka, nebo maximální dávka, tak je v rámci téhle soli, která je obsažená i v tom ostatním jídle, co jíš. No. A jenom teda ještě to jako dokončím, tak za první teda střední hranolky, to si skoro nikdo nedá, že jo, všichni si dají velký, nebo v meníčku jsou nativně už jako velký teďka, protože samozřejmě se to snaží prodat co nejvíc, aby co nejvíc vydělali. Ale pokud si dáš třeba jeden cheeseburger a k tomu střední hranolky, tak cheeseburger má 1,2 gramů, ty hranolky teda 0,6, takže jsi najednou na těch 2. A je to jeden burger malej a jedny střední hranolky a máš jako denní dávku vypálenou celou. No to je to, co jsem říkal, no, že teoreticky, kdyby si dal samotný ty hranolky, tak pravděpodobně vypálíš tu dávku stejně během toho dne, protože budeš konzumovat jako další jídla, takže překročit tu dávku je hrozně jednoduchý. No, je to tak. Já nevím, jestli chcem říct ještě nějaký jako další data. Možná zajímavý, že třeba pro děti mezi 4 a 6 letama ta dávka je 3 gramy, což maximální dávka, kterou by měli zkonzumovat. Takže tam je to ještě citlivější. Samozřejmě pro dětský organismus je na tyhle všechny živiny, minerály náchylnější. Takže představa, že vemeš svoje 4letý dítě do mekáče, koupíš mu jeden burger a 1 hranolky, tak pak už nesmí žádnou sůl, nebo nemělo by žádnou sůl, aby to nemělo negativní vliv na jeho organismus. Yes. Já si myslím, že jakoby teďka si uskočím, ale když se nakously děti, tak třeba hrozný problém je v tom, jak my asi jako vnímáme jakoby fast foody jakoby obecně. Že to povědomí se hodně jako změnilo z toho, že to není jako, že to cháluješ jenom, když to jako potřebuješ nějakou tu rychlou energii, jak ty říkáš, ale pro spoustu lidí je to denní jakoby chleba, když to řeknu, což samozřejmě jako není dobře a oni ty fast foody samozřejmě se snaží jako tě tam jako nalákat, oni mají extrémně dobře rafinovaný, že jo, marketing, že jo, a ty možnosti toho, jak tě vlastně udržet v tom, abys tam jakoby chodilo, že jo, opakovaně. To jsme se bavili v tom agresivním marketingu, různý, že jo, kupóny a takovýhle akce, že jo. Donald, tak ten dělá, že sponzoruje fotbalové zápasy nebo něco takového, že jo. Takže to mají lidi spojený i třeba se sportem a podobně, že jo. Že je to z tohohle hlediska, to mají hodně rafinovaný a i to jídlo vlastně je utvořený tak, aby tě v uvozovkách donutilo přijít znova. A jakože to je právě to ultra zpracování, že oni to jídlo dělají tak, aby ti jako extrémně jako chutnalo. To je zajímavé je, že třeba lidi jako nejsou moc jakoby udělaný na to, aby si jet měkký jídlo. Jsem koukal teďka na nějaký podcast, jsem se rozdělával, a že vlastně měkký jídlo obchází nějaké jako věci v mozku a není to jako košer. Že třeba super se mletý, že jo, ty burgery, že jo, z toho mletýho, který se ti rozpadne jako na jazyku, když do toho jako kousneš, že jo. A podobně. Proto jsou tam třeba tenký plátky toho masa, že jo, v tom Big Macu, že jo, a podobně. Jo. To má nějaký jako psychologický přesah, nebo... No, má. Jako úplně komplet. Jako to menu je konstruovaný, aby mělo maximální psychologický přesah na člověka, co může. Jako... Já totiž vím, že jsem, ještě ti do toho malinko vstoupím, já totiž vím, že jsem před nějakým časem četl nějaký článek o právě jakoby rozmixovaných potravinách a smoothiečkách a tam zase řešili ten problém, že ty vlastně, když jídlo málo žvejkáš, nebo nežvejkáš vůbec, protože ho prostě jenom vypiješ, jako třeba smoothiečko, tak se úplně ochodíš o to, aby se do toho jídla, který ty do sebe dostaneš, dostaly enzymy, který máš ve slinách. Právě díky tomu žvejkání. Ty vlastně jako ten první stupeň toho natrávení uděláš už v puse, ještě než ti dospadne do žaludku, tím, že tam dostaneš ty enzymy z těch slin. A když to prostě jenom vypiješ, tak tenhle krok jakoby přeskočíš. A i to samo o sobě může být problém. A to bylo první, co mi napadlo, když to řekl, tak jestli to máš nějaký další přesah, tak klidně pokračuj. Jo. Si úplně nespomenu teďka přesně v čem všem, jo, ale je to
třeba to jídlo je dělané tak, aby mělo zvuk nějaký, když ho jíš, specifický, že třeba hranolky, že jo, aby byly křupavý, ku příkladu, může být. To, jak to jídlo je zabalený, že to vydává různý zvuky, když ho jako otevíráš, že jo, krabičky, plechovky a tady ty věci. Potom je to, co jsem to chtěl říct, jo, můžeš dát třeba víc surovou zeleninu, cibuli, okurky a tady ty věci, které jako křupnou, když do toho kousneš. To je jakoby další jako vrstva, že jo. To třeba na mě úplně funguje. Tady těch věcí propíchnutí třeba brčkem, že jo, víčko toho kelímku a takovýhle. No, ASMR efekt. No, jako jo, ale to tady to je speciální kategorie jako marketingu, sound, něco. No, všechno se dá zahrnout asi pod jednu velkou bublinu, která se jmenuje dopamin, protože všechny tyhle věci ti v nějakým způsobem v mozku vlastně působí nebo zapříčinují to, že si ti plavuje hormon štěstí, který se jmenuje dopamin. A to vlastně na tom je postavená celá ta filozofie i toho složení toho jídla, jo. Protože ty, když naučíš tělo, že může dostat v jedné dávce prostě všechny ty živiny, jako hromadu energie, hromadu soli, hromadu tuku, tak se ti prostě píkne v těle to, že si dostal takovouhle hroznou bombu jakoby surovin, s kterýma to tělo najednou může pracovat a to ti způsobí ten pocit toho štěstí. A to je právě to, kde vzniká ta pomyslná jakoby závislost na těch potravinách. Protože tomu tělu se to samozřejmě líbí v první řadě, že dostal takovýhle jako boost. No a pak, když to uděláš párkrát po sobě a jdeš kolem toho mekáče nebo jiného fast foodu znova, tak to tělo ti automaticky řekne, hele, mohli bychom si dát zase jako bombu. No ono třeba tady vzniká, a teďka budu mluvit čistě teoreticky můj názor, ale tím, jak je to stavený, tak třeba jako u lidí s depresí, kdybych se měl zasadit prachy, tak to bude jako hodně velká věc, protože jsi třeba máš nějakou jako dopaminovou deprivaci díky tomu, že máš jako tu depresi, tak tam můžeš jít bouchnout meníčko z mekáče, který je přibustěný, pustí ti všechny tady ty věci, co potřebuješ, že jo. Do toho si dáš třeba shake a to jsem zjistil, že tomuhle jsem sám třeba propad. Já když jsem měl jako, nevím, 3 roky zpátky blbý období, tak jsem začal jezdit na shake. Což mimochodem je zkoumaný jako efekt a je i pojmenovaný ohledně vlastně zmrzliny, že to ti dá jako hodně velký jako pocit štěstí. No. A jako sám se v tom jako můžeš uvěznit, že k tomu jako budeš padat. No. Což mi přišlo jakoby zajímavý, že sám jsem něčemu takovému propad, nikdy by mě nenapadlo, že to na mě nějaký efekt má, ale očividně jo, došlo mi to až jako zpětně. Tak on cukr sám o sobě je dost velký téma, tomu se mohli pomenovat možná někdy samostatně, jestli budeme chtít dělat nějaký výživový další díl. Ale je to přesně ten princip tady toho, no. Že ty vlastně jako dostaneš vlnu dopaminu, když si dáš něco sladkého a to tě vlastně na chvilku uspokojí a máš to dobrý pocit, no. Což se ti samozřejmě líbí, ať už psychicky nebo fyzicky i tělu, tak to chceš příště znova, no. Klasická závislost jako s čímkoliv jiným, popravdě. Tady ty fast foody jsou vlastně jakoby hodně, dneska už je jako zkoumaný tím, jak jakoby fungujou, hodně lidí se jako do toho opírá. Jo, mě třeba zaujalo to, že někdo vlastně řešil, co v tom jakoby je v těch různých jídlech jakoby z toho Donalda. Tak tam bylo třeba s tou okurkou, že to má 3 až 5 ingrediencí nebo něco takového, to má jako okurka, že jo. Vomáčky, tak to je úplně hell největšího kalibru, to je úplně nesmysl, tam je kde co. Ty jsem třeba taky přestal žrát, člověče. Jakože jednou třeba za půl roku si dám jídlo nějaký ve fast foodu a tu vomáčku si koupím. Ale jinak nežeru ty vomáčky. Že to žeru bez té vomáčky. OK. Tam teda nutno říct, že jakoby omáčky obecně jsou trochu problematický a je skoro jedno, kde to je, jo? Protože když si koupíš normálně v nějakém supermarketu nebo v nějakém jiném krámě, nebo si doma sám uvaříš barbecue omáčku, tak když si doma uvaříš, tak je to nejlepší, protože vidíš, co v ní je, že jo. A reálně zjistíš, že prostě je tam taky jako hromada cukru a hromada dalších věcí, které nejsou úplně fajn, které bys jako chtěl jíst, no. A samozřejmě problém je to proto, že se ta omáčka velmi snadno konzumuje. Prostě si uvaříš nějaký jídlo, pokydáš to omáčkou a sníš to, ono je to chutnější. Ale díky tomu do sebe dostaneš prostě dvojnásobek, trojnásobek jakoby sacharidů nebo rafinovaného cukru jako takového, což bys normálně jako neudělal, že jo? No. Každopádně ten efekt tady těch věcí je jako hodně zkoumaný. Tady máme vypsaný nějaký
jakoby věci, ke kterým jakoby došlo k nějakým experimentům ohledně tady těch jídel, tak jestli bychom skočili do toho. Jo, já nevím, jestli to úplně má co dočinění jako se zkoumáním toho, co to jídlo obsahuje, ale určitě proběhly nějaký nezávislý experimenty z řad lidí, kteří konzumují teda lidí. Ten nejznámější, který obletěl celý svět, tak je Super Size Me, což možná už většina lidí asi zaznamenala, to je z roku 2004, kdy nějaký člověk z Ameriky, to jméno asi není důležitý, vlastně se zkoušel 30 dní stravovat jenom mekáčem. To znamená jako prostě snídaně, oběd, večeře a vždycky nějaký jako menu, který oni ti tam nabídnou, že je jako ideální na tu denní dobu. No a výsledek celého toho experimentu, když to teda jako vydržel, přičemž během těch 30 dní nabral 11 kg váhy, naměřili mu o 65 bodů vyšší hladinu cukru v krvi a zažil i nějaké jako depresivní stavy, což asi může být jako subjektivní, ale uvádí se to u toho. Přičemž celý ten experiment teda skončil po 30 dnech, kdy mu vlastně doktor, který ho monitoroval, doporučil, že by neměl dál pokračovat, pokud chce zůstat zdravý. To je jeden z těch největších. Za zmínku teda stojí asi další, který je spíš takový jako vizuální a spíš jako pro zajímavost, možná pro pobavení. A to byl experiment, kdy člověk vlastně se snažil zjistit, jak moc trvanlivý potraviny si koupíš v mekáči. A zase je to ohledně mekáče, jo, ale nechcem úplně asi blamovat jenom mekáč, protože všechny ty fast foody jsou jako podobný. Tenhle experiment se týkal toho, že vlastně nějaký vědec zavřel nějaký hamburger z mekáče do zavřeného prostoru a monitoroval ho, jak dlouho vydrží, než jako schnije nebo splesniví. Což by normální člověk čekal, tak je to uvařený maso, že jo, nějaká jako bulka upečená, takže normálně jako v normálním světě by se tahle věc zkazila třeba za týden, bych si dokázal tipnout. Přičemž tenhle burger, který byl teda zavřený v uzavřeném prostoru, tak ani po 12 letech jako na něm na první pohled nebylo vidět, že je zkažený, neměl žádnou plíseň, nijak nedegradoval, což je jako zajímavý, no. Je to daný tím, že samozřejmě tam spousta soli plus spousta jiných konzervantů a dalších jako super látek. Některé věci se k tomu potom vyjadřovaly, že to vlastně je daný tím, že v tom uzavřeném prostoru byl jako zakonzervovaný, vlastně jako zmumifikovaný a díky všem tady těm konzervantům prostě nepodlíhá žádný jako degradaci. Ani žádným houbám a podobným věcem, no, což je jako zajímavý. 12 let je dlouhá doba. No, je. Mě zajímavé, jestli do toho kousnou, jestli je to fresh. To by byl zajímavý experiment. To nevím, čeče. Ale mám takový pocit, že jsem viděl někde nějaký video na YouTube, kde to lidi reálně zkoušeli po nějaký dlouhý době. Jakože vzali prostě cheeseburger nebo hamburger a nechali ho nějakou dlouhou dobu, jako ne 12 let asi, ale něco normálnějšího. A pak ho jako snědli a normálně ho snědli. Jakože nebyl ani hnusný na chuť. Což je zajímavý. No a potom, co mi přišlo jako hodně zajímavý a hlavně to teďka aktuální téma, a to je, že někdo se věnoval tomu, jaký vliv má stravování ve fast foodech vliv na mikrobiom ve střevech. Tak to bude hrozivý. No a je to jako podle očekávání, udělali prostě na nějaký skupině dvou skupinách lidí měření, měřili samozřejmě před a po, nějakou dobu se stravovali s fast foodem, já nevím, jestli napsat někdy dlouho to trvalo, jenom to projdu, není to tady. Jo, 4 týdny. 4 týdny se jedna skupina stravovala fast foodem a druhá skupina normálně a samozřejmě se ukázalo, že po těch 4 týdnech ta skupina, která se stravovala fast foodem, měla ten mikrobiom vymlácený mnohem víc než ta druhá skupina. A když mluvím o vymláceném mikrobiomu, tak to znamená, že tam pohynuly nějaký ty pozitivní bakterie, které nám pomáhají rozkládat jídlo ve střevech a vlastně přeměňovat na energii nebo na minerály, které potřebujeme, mikroživiny. A naopak se tam rozmnožily ty špatné bakterie, které způsobují třeba záněty a podobně. Což teda zase tady u toho se nejsem úplně jistý, protože teďka už trochu víme, jak mikrobiom funguje. Je o tom mimochodem moc pěkný dokument na Netflixu, pokud by to někoho zajímalo, tak doporučuji zhlídnout. Je velmi naučný, věnuje se jenom tomuhle konkrétnímu tématu, je to fakt dobrý. A co jsem chtěl říct? Jak se jmenuje dokument? Jo, něco o hovnech, myslím, ale nejsem si úplně jistý. Tak to je skvělý. To jméno si nepamatuju, sorry. Ale nutno říct, že mikrobiom roste a mění se na základě toho, jak moc pestrou stravu máš. Takže pokud chceš prospět svýmu mikrobiomu, aby byl jako zdravej, tak bys měl jíst co největší spektrum různých potravin. Aby tam prostě ty bakterie byly co nejpestřejší a pak uměly co nejrychleji reagovat na to, co sníš.
Takže když se nějakou dobu stravuješ jenom jedním určitým druhem potravin, tak samozřejmě ten mikrobiom bude jako strádat. No. Jo, Takže to nutně, jako samozřejmě na to má vliv určitě to, co jíš, jakože mekáč asi nebude jako prospěšný, protože tam je spousta konzervatů, který to zabíjí, ty bakterie, ale zároveň, i kdyby si jedl zdravou potravinu a jedl by si jenom jednu těch 14 dní, tak se ten mikrobiom by potom byl horší. Jo, takže můžeš proložit občas KFCčkem a jsi vlastně košeru. No, můžeš je střídat. No, to jsou všechny moje experimenty, které mám uvedený. Okay. Existuje jich samozřejmě velká spousta. Mimochodem věnuje se tomu i Světová zdravotní organizace, která teda donutila vlastně tady ty velké řetězce minimálně k tomu, aby na každém meníčku nebo na každém svém výrobku udávali přesný počet živin, takovou tu základní tabulku, kde je popsaný, kolik je tam sacharidů, kolik cukru, kolik bílkovin, kolik tuku a podobně. To se v každém fast foodu dá dohledat. Pokud by někdo si chtěl jakoby hlídat, co vlastně jí a kolik, tak se to dá najít. No. Což taková zajímavost za mě, kterou jsem tady chtěl zmínit. Myslel jsem si, že si nechám až nakonec, ale to asi nevadí, protože když se člověk tady tím vším bordelem jako prohrabe, těma tisícema jako různých dat, tak zjistí, že existují i varianty jídel ve fast foodech, které vyloženě jsou jako v pohodě. Na tohle byl taky experiment udělaný a tam, já myslím, že to byla odpověď na to Super Size Me. A to byl vlastně jakoby dokument, který dokumentoval, jestli jsi schopnej chálovat jako dobře v těch fast foodech. Tak nějaký profesor na škole to zkoušel, jenže tam jedna věc, která je tam jakoby zmíněná a je dost důležitá, protože to úplně mění nádech toho dokumentu, a to je, že on vzal ty studenty, který on učil, to byli studenti chemie a oni vlastně mu sestavili, vzali všechny jídla, co to nabízí, a tam měl snídat, obědvat i večeře a oni mu sestavili jídelák, co má jako jíst, a ono to jako z toho vylezlo, že to je jako nezdravý, ale on z toho vylez jako dobře, že jako nepřibral nějak extrémně a podobně. Ale měl prostě za sebou třídu třeba 20 lidí, který mu jako dělali jídelák a měl tam přesně napsaný, jako co může jíst jaký den, že jo. Tak jako samozřejmě, že asi takhle jsi schopný něco jako spláskat dohromady. No, problém je, že takhle do detailu se tím nikdo zaobírat jako nebude. Jo, to souhlasím, ale dá se to podle mě udělat i v menší míře nějakým laickým uvažováním. Protože když se třeba vyhneš, asi zase přeskočím, ale to nevadí, když se třeba vyhneš těm super zpracovaným potravinám, jako jsou ty masa různý a podobně, budeš se soustředit na to, jestli dáš třeba jenom grilovaný kuře, který je vlastně fakt jako kus grilovaného masa, tak to vlastně není nic špatného. Když teda pominu nějaký jako tuk, na kterým to smažej nebo grillujou, že může být přepálený a takový jako detaily. Jo. Takže ty teoreticky, když budeš jako uvažovat nad tím logicky a dáš si prostě k obědu místo 2 burgerů a hranolek třeba wrap s grilovaným kuřetem, kde je to vlastně jako pšeničná tortilla, grilovaný maso, zelenina a nějaká vomáčka, a k tomu si místo hranolek dáš salát bez zálivky nebo bez nějaký vomáčky, tak je to vlastně zelenina, maso a pšeničná tortilla, což samo o sobě už je jako za mě dost dobrý. Takže vlastně ta pointa, kterou tady chci jako prezentovat, je, že když nad tím přemýšlíš a jsi schopnej nebo ochotnej omezit to, co ti jako jenom chutná, a budeš dávat i pozor na to, co by tvoje tělo jako mohlo potřebovat, tak jsi schopný si z té nabídky vybrat dobrý věci, jo. Mimochodem Mekáč třeba prodává super jogurt. Já nevím, jestli si někdy zkoušel si koupit v Mekáči jogurt třeba k snídani. On teda stojí asi 4,5, co si pamatuju, jako pár let zpátky stál 4,5, možná to bude teďka ještě horší. Ale je to reálně jenom jako bílej jogurt s ovocem v nějaký jako kompot, možná je tomu nejblíž. Je to jako bílej jogurt a kompot z ovoce. A to vlastně samo o sobě taky není vůbec špatný, jo. Takže a navíc je dobrý chuťově teda. No, každopádně, co jsem to chtěl říct? Úplně mi vypadla niť. Máš tam ještě něco, než najdu niť? No, já tady mám nějaké jako tipy, jak by člověk měl přemýšlet nad stravováním se v Mekáči, pokud chce být zdravý a pokud chce do sebe dostat co nejvíc dobrých věcí, což je vlastně to, co jsem říkal teďka, tak ještě možná to rozšířím o pár bodů, aby jsme něco nepřeskočili. První teda je vybírat grilovaný maso místo smažených jídel, logická věc. Omezit přílohy, místo hranolků si dát třeba ten salát nebo nějaký ovoce. Zvolte lehký dressing, pokud si dáváš právě salát, oni tam mají i různý jako saláty, které jsou připravený jako přímo jako salát, třeba Cezar řeknu a podobně. Tak na ten salát si samozřejmě nemusíš dávat nějakou tučný dressing, ale místo toho si tam můžeš dát třeba balzamikovou variantu nebo jogurtovou variantu, což je taky dobrý, protože se právě vyhneš té vomáčce, která je špatná.
Vyhněte se slazeným nápojům samozřejmě, to za mě jako velký téma, protože když do sebe bouchneš prostě litrovou nebo půllitrovou kolu velkou, tak tam toho cukru je úplně jako nesmysl, tak to samo o sobě jako zlý, můžeš dát samozřejmě čistou vodu, což osobně si myslím, že skoro nikdo neudělá. Já jsem to jako párkrát udělal, ale Já jsem tady to dělal dřív. Mě to vydrželo chvilku, no, třeba 14 dní a pak jsem půl roku jsem to vydržel. přesedlal na to, že si prostě dám menší porci třeba ledovýho čaje. A já jsem měl půl rok, že jsem pil jenom vodu. No já všude jinde piju jenom vodu, ale když se jdu najít do Mekáče, tak si koupím ledový čaj z nějakého důvodu, nevím. No a potom asi jedna z těch jako nejdůležitějších věcí, které patří, které se dají vlastně aplikovat skoro všude, tak je zbytečně se jako nepřejídat. To znamená ne kupovat si víc věcí, než kolik tě jako zasytí, no. Což je klasický problém, protože když tam vidíš všechny ty pěkný obrázky, tak si toho automaticky chceš koupit hodně, protože na všechno máš chuť. Takže prostě si koupit třeba jeden burger místo 3. To je vše. OK. No, mě zajímá psychologická stránka věci, jako vždycky, takže já jsem si sepsal nějaké věci, které na tebe psychologicky nějak jako působí, co se týče jako fast foodu. Je to vlastně vysoký obsah cukru, tuku a soli. To má tělo moc rádo, dostáváš ten dopaminový nářez, že jo. Rychlá dostupnost a pohodlí, jo. Nějaký marketing a psychologický taktiky, že jo. To doporučuji si pustit náš díl o agresivním marketingu, tam je to nějakým způsobem shrnutý. Tady jsem si jenom vypích prostě to, že se ti snaží prodat vždycky větší menu, protože to vypadá, že jako si doplatíš trošku z toho středního menu třeba 10 korun a dostaneš větší porcí jídla, což je samozřejmě blbý, protože ty, i když nemáš takový hlad, tak seš vlastně jakoby v uvozovkách hodně jako posunutej k tomu si koupit to velký meníčko, že jo. Nízká cena, to už je dneska taková hodně ošemetná, ale jako některý fast foody nabízejí za relativně jako dobrý peníze nějaký jako menu, tak to může být lákavý. Kyblíky pro jednoho třeba zmíním, asi ty jsou kolem kila, pořád drží jakoby cenu. No, závislost na chuti a textuře si můžeš vypěstovat, to mi přišlo hodně zajímavý. Tam jde vlastně o to, že, jak jsem říkal, je to navržený tak, aby to byla jako doslova perfektní kombinace jako věcí, že to nedostaneš nikde jinde a to se dá dosáhnout pravděpodobně jenom tím, že to je ultra zpracovaný. Jo, takže... To mám já rozhodně. Mě to hrozně vyhovuje, že to jídlo je vždycky stejný, když tam jdu. No, to je jeden z těch psychologických faktorů, který jsem tady nezmínil, ale good point. Vlastně to, že to je pořád stejný. On mozek totiž pracuje na nějakém vzorcovém chování a ty máš rád jakoby jistoty. A to je jedna z těch věcí, které ty fast foody vlastně jakoby tě na to dostanou, protože oni ti předkládají stejný vzorec jakoby pořád dokola, takže máš jako víceméně jistotu toho, že si něco dáš a bude to prostě na 99% stejný jako jinde. No. Takže máš tady jeden z faktorů, který zapadají. Jeden z mnoha asi. Jo, k těm chutím, jo, tak je to třeba kombinace jako vomáček různých, já nevím, křupavý a krémový kombinace a podobně. Krémový třeba u těch jako vomáček, do toho tam dáš tu křupavou jako hranolku a spol. Působení na mozek, no, tam jsem říkal, že tam vlastně je to, že jak ty reaguješ jakoby na to jídlo, tak to mění ty reakce, že toužíš po těch jídlech, i když jakoby nejseš jakoby hladovej. Tady mám pak někde vypsané ty věci, které za to můžou. Potom, jo, to s tím nesouvisí, sociální vlivy. No, to je to, co jsem říkal, že to je spojovaný s společenskými aktivitami a jako je třeba fotbal a podobně, tak to taky jako působí jako na lidi, fotbal, půjdem na fotbalový jmeny. Oni dokonce i pojmenovávají jako fotbalový jmeny vyloženě, že se to jmenuje. Ještě je to třeba dělaný, že některý fast foody to nabízeli, že ti to jenom dovezou domů to fotbalový jmeny, aby to bylo vyloženě jako exkluzivní, že sedíš doma, čumíš na ten fotbal a oni ti to jmeny dovezou před čumák. No. No, napadá mi tady, že jsem zaregistroval, že existují nějaký speciální meníčky, které jsou podle jako slavných osobností nebo třeba hudebních skupin a podobně. Což je vlastně ten stejný princip, akorát to taky jiný způsob reklamy. No. Jo.
a působení na děti skrz nějaký dětský meníčka a maskoty, že jo, třeba klaun, že jo, a podobné věci. Hračky v meníčkách. Hračky v meníčkách a podobně. No, skiny do Fortniteu asi budou muset začít dávat, jinak nevím. brzo jinak budou out of business. To rozhodně něco takového bylo už podle mě. Jo, KFCčko nabízelo ďábelský menek vydání Diabla 4, že jo. Jo, a dostal jsi nějaký skin na koně nebo něco takového, prostě nesmysl. A těch skinů myslím bylo víc, že jsi musel koupit víc těch meníček. Jo, aby si pozbíral všechny. Aby si pozbíral všechny. Battle Pass mekáči. Pohoda. No, všechny tady ty jmenovatele, teda co jsem říkal, tak to jsou ty ultra zpracované výrobky, což teda jsou párky, salámy, šunky, různý klobásy, masný výroby typu hot dogy a podobně. Co vlastně jakoby mají společného, tak jsou teda sůl nasycené tuky, dusitany a dusičnany. Už mimochodem třeba na rohlíku, myslím, nebo na košíku, tam mají nějaký ty farmářský výrobky a tam třeba dělají párky bez těch dusičnan, že to tam prostě jako není. Mi to jako přišlo jako zajímavý, že někdo to jako řeší, že vyloženě to prodává s tím, že to tam jako nemá, že to může být pro tebe víc zajímavý. A to už je docela dlouho. Já jsem viděl spoustu potravin, kde mají na sobě napsané, jsou bez konzervantů a bez přidaných éček a podobně. Bez přidaného cukru třeba, že jo, tak to je všechno stejné. Jo. Obsah potenciálně škodlivých látek vznikající při zpracování, polycyklické aromatické uhlovodíky a heterocyklické aminy. Tyto látky vznikají při uzení nebo grilování masa, jsou považovány za karcinogenní. Taková ta klasika, pokročilé produkty glikace, zpracování masa vysokou teplotou může vést k tvorbě AGES, to je to pokročilý produkt glikace, které přispívají chronickým zánětům a urychlují stárnutí buněk. Jo, dochází k tomu, že se snižuje vlastně nutriční hodnota toho jídla při tom ultraspracování tady do těch jakoby výrobků. Takže vlastně se to ochuzuje o ty vitamíny, minerály a tady ty živiny, jak jsme se bavili, které by v tom čerstvém mase jinak byly. A může to... Sorry, to je jenom, když mluví nějaký výživový poradce o prázdných kaloriích, tak zmiňuje přesně tohle. To jsou vlastně jakoby ten princip toho, že ty do sebe dostaneš jídlo, který je kaloricky nabitý jako kráva, má v sobě všechny ty věci, o kterých jsme mluvili, energii, samozřejmě jako cukry, tuky, soli a tady ty věci, ale ty důležité věci jako vitamíny a minerály tam prostě chybějí. Takže proto prázdný kalorie. No, promiň. Jo. Může obsahovat více kalorií na úkor prospěšných látek, což mám to tady. No. Spojení s chronickými nemocemi teda, tak tady jsou nějaké věci, jako který z toho potenciálně může dostat rakoviny, kardiovaskulární onemocnění, cukrovky typu 2, obezita. No. Jo, tak, dlouhodobé dopady na zdraví. To bylo to, co mě zajímá. No, tak tady je vlastně aktivace toho odměňovacího systému, že jo? To jsme se bavili, stimulace vlastně dopaminového systému, která vede k tomu euforickému efektu. Zvýšené touze po dalším příjmu těchto potravin, což podporuje přijídání. No to je vlastně to, že ty si souvisí s těma návykovými účinkama, hned co mám pod tím, jo? Návykové účinky. Pravidelná konzumace fast foodu může vést k návykovému chování, mozek si zvyká na intenzivní stimulaci od cukrů, soli, tuků, což zvyšuje potřebu těchto látek, závislost na jídle. Fast food může způsobit podobné vzorce závislosti jako drogy, snaha získat rychlou energii, která však rychle odpadne, což vede k opětovné potřebě jíst. Takže ty sice dostaneš tu rychlou energii, ale mnohem rychleji zase budeš mít hlad, aby si jet. Jo. Tady je důležitý pochopit, že úplně nejzákladnější jako psychologická poučka je, že fungujeme na základě jakoby nějakých jako vzorců. Ty vzorce nějakým způsobem se ti zapisují do těla, to tělo si pamatuje ty vzorce a chce je opakovat, když je tam systém jakoby odměn, že jo, logicky. Jo, stejně tak si může zapamatovat jako špatný vzorce, že třeba psi koušou a budeš mít strach jakoby ze psů. Je důležitý vlastně, kdokoliv se chce nějakým způsobem zajímat jako o psychologii, myslím si, že tohle je jakoby dobrý začátek, protože tohleto vlastně se dá uplatnit na 90% témat, o kterých se kdy budeme bavit. Že jako lidi jedeme na vzorcích a máme i vybudovanou takovou jako vlastnost, že jsme schopní rozpoznávat jako vzorcovitý chování velmi dobře.
Já to jeden moc pěkný díl Big Bang Theory, kde Sheldon se snaží vychovat Penny pomocí Pavlovových reflexů. Že za každou správnou odpověď jí dá kousek čokolády a také to s ní dělá dlouho a pak ona dělá, co chce. No to je jedno. No to je ono, no. Zhoršená paměť a kognitivní funkce. No, tam jde o to, že ty věci, které v tom jsou prostě obsažené, můžou zhoršit tady ty věci, což mi přišlo taky zajímavý. No, na to teda proběhly i nějaký studie, že nadměrná konzumace zpracovaných potravin může zhoršit schopnost soustředění, paměti a rozhodování. Zánětlivé procesy v mozku spojené s vysokým příjmem cukru mohou vést ke snížení plasticity mozku. Tak, emoční nestabilita, to je, co si říkal v tom Super Size Me, tak jako ono to není jako subjektivní, to je objektivně jako měřitelný fakt. Tady. Jo, já jsem to spíš myslel tak, že někomu se tyhle efekty dostaví dřív, někomu později, podle toho samozřejmě, co konzumuje, jak jako nastavený. Ale samozřejmě, když budeš dlouhodobě to užívat, tak se tomu nevyhneš, no. No, protože ty se dostaneš k tomu, že ti v tom těle něco bude chybět a to tělo... Tady je hrozně moc lidí, kteří popírají jako nějaký deprese a takovéhle věci v tomhle státě, ale fakt je takový, že když ty máš deficit nějakých věcí, tak to tělo nemusí jako na tebe promluvit nutně tak, že ti je zle. A ono ti může být zle jako psychicky, promítne se to v té psychosomatice prostě tímhle způsobem. A prostě to taky je, myslím, že na čase prostě přiznat, že některé věci existují, prostě ať chceš nebo nechceš, a že ti to může způsobit teda i jídlo. No. Jo, takže... Ty vlastně tělo vystavuješ nechtěně takovému malému stresu tím, že mu něco chybí a ten stres potom vyústí nějakým takovým způsobem. No. Je to vlastně stejný princip, o kterém jsme mluvili v nějakým předchozích dílů ohledně té psychiky člověka. Yes, je to jak říkáš, no. Takže změny nálady, zkušenosti, depresi, jo. Ovlivnění spánku, no. Tak tady se dostáváme soli, tuky, že jo, působí na to, že ti teda zvednou krevní tlak, to ti sníží jakoby kvalitu spánku, z toho se ti to může snowballnout do toho efektu toho, že budeš mít jako deprese, že jo, a nestabilní nálady. To je ten domino efekt, no, ono to nějak něčím začne a rozhodí to další věci, anebo můžeš dostat první depresi a pak nebudeš spát, protože ta deprese bude vytvářet v tobě kortizol, že jo, stresový hormon, že jo, začne se stresovat, budeš v háji prostě psychicky a pak kvůli tomu přestaneš chápat, ono je jedno, čím to začne, jako jde o to, že ty efekty se budou nabalovat, nebudou ubírat, dokud se sebou nezačneš prostě něco dělat. No, to samozřejmě vede k tomu, že to může ovlivňovat paměť, soustředění a náladu, no, takže to jsme zase jako tady u těch věcí, že jo, tak se to vrací bumerangem zase okolo. Teďka se dostáváme k té za mě hrozně zajímavé části potlačení schopnosti regulovat apetit. Fast food narušuje produkci hormonů, jako jsou leptin a grelin, které kontrolují pocit hladu a sytosti. Mozek může začít ignorovat signály sytosti, což vede k přejídání. No, tou fast foodu je hrozně jako jednoduchý se toho přechálovat, no. A je to jako hrozně vidět, že jo, samozřejmě jako dlouhodobě tady ty vlivy jsou úplně jako na prd. No, prevence negativních vlivů, no, tak to je jednoduchý, no, vyvážená strava, vědomé stravování a fyzická aktivita, no, tak když nebudete sedět doma na židli, tak se to prostě zlepší. No. Přemýšlím, jak to shrnout, no, aby jsme nás nebyli úplně jako depresivní. Aby jsme nebyli depresivní a ono na tom je málo jako veselých věcí, tak já to řeknu velmi jednoduše. Fast food v pohodě, důležitý přemýšlet nad tím, jak cháluješ a vykompenzovat to něčím a neživit se tím prostě jako denně a pokud ti přijde, že tam chodíš prostě moc často, jako já třeba s těma šejkama, že jsem tam opravdu jezdil třeba 1-2krát týdně, když jsem měl blbou náladu, tak jako tohle je blbý, že jo. No. Já bych úplně řekl, že fast food je v pohodě, no, já bych spíš řekl, že jako čím víc se musíš schopný vyhnout, tím jako lepší pro tebe. Jo, podle mě je v pohodě úplně všechno, no. Jako je to jenom nástroj a je otázka toho, jak s tím jako zacházíš, to je... To určitě, s tím souhlasím, ale myslím si, že zrovna, nebo proč se to o tom vlastně dneska objevíme, je, že instituce takováhle je dost jako riziková oblast, no. Že vybrat tam něco, co ti vyloženě jako nespůsobuje komplikace z dlouhodobého užívání, je těžký. Těch věcí, co jsou, řekněme, nezdraví a můžeš si je tam jako koupit, je tam hodně, no. A jsou udělaný tak, aby se všem lidem líbily a všem lidem chutnali. Je to tak.
Takže jestli se vám naše blábolení tady o fast foodech a ultra zprocesovaných jídlech a o tom, jak z toho budete mít hroznou depresi, tak jestli se vám to líbilo, tak nám dejte like, odběr, zvoneček, zanechte nám komentář, budeme rádi za každou takovouhle podporu. Mě by zajímalo, jestli se dozvěděli něco nového, nebo jestli to bylo úplně vohovně dneska. Tak nám klidně napište. OK, dost dobrý. Tak jo, mějte se a uvidíme se zase příště. Pa.